já bych to řekla, že ego má taky takový dvě jako roviny. Že v podstatě ego nás udržuje tady v téhle fyzické realitě, v které jsme. A na to fakt potřebujeme takový ten Maslov, jak má tu pyramidu hodnot. Tak jako fakt potřebujeme mít prostě to tělo zabezpečené. Potřebujeme mít kde bydlet, co jíst, spát a být oblečený a takový. A pak je vlastně ještě ten takový vyšší level, jestli teda potřebuje být oblečený jako značkově a bydlet ve obrovský vile, anebo mu stačí prostě jako, aby bylo v chalupce u lesa a prostě jako, aby vlastně bylo vyvážený to ego a ta duše. A tam ale, to si právě myslím, že tam musí být to vyvážený, že to ego prostě potřebujeme. Potřebujeme ho právě proto, že kdybychom byli jenom na té úrovni té duše, tak zase prostě budeme fakt jako úplně mimo ní, jo. Nikam by to tady asi nespělo moc, kdyby jsme byli jako úplně jenom tak. Takže aby to bylo vyvážený, tak prostě jako dodat tomu tělu tolik toho, kolik potřebuje, aby se mohlo prostě věnovat tomu, co chce jako ta druhá část jeho, a to je ta duše. Aby prostě bylo šťastný. A jako ty finance jsou samozřejmě jako zdraví a peníze, dá se říct. Jo, protože jako o nic moc jiného tady nejde. To je jako duše a ego, zdraví a peníze, si myslím. Tam bych dala nějaký rovná se, protože jako v dnešní době v podstatě jako, jak některý lidi říkají, že peníze nejsou důležitý, to je kravina prvního kalibru, jako jo, ty jsou normálně zavřít je na psychiatrii, nebo je teda udělat jim nějaký městečko, zavřít je tam všechny bez peněz a ať se tam jako, ať předvedou, co umějí, jo. Ale a je to jako fajn a já teď, když nad tím přemýšlím, tak vlastně asi v mém životě asi jsem měla vždycky dvě polohy. Buď teda jsem, protože mě to baví a je mi a jsem ochotná tomu obětovat prostě nějaký pohodlí a tak, protože prostě to, že mě to baví, že mě to naplňuje jako tu moji duši, tak je pro mě nejdůležitější. A nebo se teda rozhodnu, že dobře, budu dělat něco, co mě nebaví, ale má to nějaký cíl, vyšší cíl, který vede právě na tu druhou stranu té duše. Jo, takže prostě jsem třeba byla, že v práci, protože tam bylo hodně peněz, už mě to tam nebavilo, ale jako i přesto, že mě to tam nebavilo, tak to bylo jakoby pocitově přebitý tím, že já jsem měla naprostou vizi toho, k čemu to je a na to jsem se tak těšila, že bylo úplně jedno vlastně, co se tam dělo. A měla jsem na to nějaký limit, buď časový nebo finanční, a když skončil, tak prostě tak jsem děkuju na shledanou a bylo to. A šla jsem. Jo, takže jako asi bych si teda dala nějaký jako limit, kolik prostě potřebuji mít v bance peněz nebo kolik potřebuji mít čeho a pak jdu. Jo, protože jako je to fajn a je fajn prostě fakt mít jako finanční zázemí, protože to je největší jako úleva pro duši. Jo, protože jo, to ego pak jako sklapne, protože když mu vždycky ukážete, kolik má na účtě, tak ono jako zavrní, sklapne a vy si můžete hrát a těšit se a dušit a jako bejt v té duši. Jako. A vlastně moje fabrika na peníze a celý můj životní styl je o tom, že jsem vlastně pořád udržovala jako velký balanc v tom, že co si jako koupím a nebo nekoupím, abych byla já, jako aby moje duše byla úplně v pohodě. Jo. Takže třeba to, když vám moudrý knihy říkají, že máte ušetřit 10% z toho, co vyděláte, tak já to mám obráceně. Já prostě 80% z toho, co vydělám, mám jako na uložený a 20% za 20% si užívám. Ale jako můj život je úplně úžasný. Vždycky jsem si mohla všechno koupit, všude jsem byla, můžu kamkoliv odletět, můžu si koupit, co chci. Úplně co chci, no jako letadlo ne, ale jako to ani nepotřebuji, moje ego ani duše nepotřebují letadlo, ale a prostě vždycky to bylo jako vyvážený a díky tomu si myslím, že už jsem jako v důchodu, že už tady nemusím sedět, nemusím dělat nic, ale bo to je to zase zábavnější, když víte, že to nemusíte dělat a to, už jsem v důchodu dlouho. A je to příjemný. Je to prostě příjemný vědět, že nemusíte nic řešit. A stojí to prostě za to teda říct si, dobře, tak tady budu takhle dlouho. Ale to je právě to, že
jedno z mých pravidel v té fabrice, kdo si ji koupíte, tak to budete vědět, tak je prostě čím víc vydělávám, tím víc šetřím. Většina lidí to má v obráceně. Jakmile začnou hodně vydělávat, tak začnou hodně utrácet. Začnou si dopřávat všechno, co si nemohli dopřát. U mě ne. Čím víc vydělávám, tak tím víc prostě škudlím. A pak to většinou přestane, že to nemusí být na pořád, že se hodně vydělávat, speciálně, když jste zaměstnaný. Ale vy máte prostě najednou velký balík. A pak už si prostě jenom hrajete s dušičkou a nemusíte nic řešit. Protože je prostě polštář je velký a vy můžete v klidu si tvořit. A když tvoříte v klidu a baví vás to, tak určitě z toho budete mít mraky peněz. Jakmile tvoříte v křeči, že musíte vydělávat, začnete mít strach, že nebudou chodit klienti a takový, tak je to na prd. To je taková moje životní filozofie.